komentovat, ale jsou to Windows, tak to strašně dlouho trvá. Takže bychom se zase dostali zpátky na to samé místo. Tak dobře, takže já vás tady, já se teda do toho pustím, že jo, ještě možná někdo přijde, ale asi to bude chvilku trvat. Takže já vás tady vítám, jak říkal Vojta, jestli jste všichni noví, tak to je super, protože to rozšíříte a vítáme teda hlavně děvčata, to jsou ty, které, obě dvě máte těch 50 tisíc. No tak dobře, tak třeba to přijde, to přijde. Takže stačí vymyslet nějaký dobrý projekt a určitě to bude na telefon, že jo, nebo něco, to, ty downloady, to pak jde rychle. Stačí, aby o tom napsali na té kranči a pojede to samo. 50 tisíc to bude tak za týden. Takže já vám povím, co budeme v eClubu dělat. Já teda začnu nějak podle té prezentace, aby se neuchýlil k tomu, že budu komentovat, co mě přijde do hlavy, protože pak by ty obrázky nebyly v synchronismu s tím, co povídám. Takže tady je naše logo, které jsme teda někdy loni předělali. A tady první, čím začnu, je, že já jsem z katedry kybernetiky a tudíž tedy katedra kybernetiky si tak trochu dělá nárok na eClub. Další, koho tu mám, je ČVUT Media Lab. ČVUT Media Lab je nadace. Nadace to je taková organizace, která chodí po průmyslových podnicích a shání od nich peníze, aby jsme ty peníze mohli dát studentům. A ta nadace to dělá třemi různými způsoby. Když byste měli zájem dělat nějaký výzkum a potřebovali byste na ten výzkum peníze, tak je možné u nadace zažádat a je tam nějaká vědecká rada, kde jsou vážení profesoři a nějaká řídící rada. A ti, když se dohodnou, což pokud je projekt dobrý, tak není problém a dostanete nějaké peníze na výzkum. Druhé, co je, kdo z vás by chtěl studovat v zahraničí a jedná se tady hlavně o univerzity, jako je třeba Stanford nebo Berkeley nebo prostě univerzity takové té nejvyšší úrovně, tak to je zase další typ sponsoringu, který ta nadace pro studenty poskytuje. A třetí, to je to, co děláme prostřednictvím eClubu, je, že sponzorujeme projekty, které vznikají tady v eClubu, respektive vznikají od vás, ale v eClubu jsou prezentovány. Takže to je ta nadace. Další, co tady máme z těch našich sponzorů, je firma Samsung. Firma Samsung na nás byla tak hodná, že do nadace nám dala tablety a na těch tabletech studenti programují, takže když by někdo z vás měl zájem nebo by chtěl dělat nějaký projekt na tabletech, tak můžete zase zažádat a zvážíme to a v případě, že jaksi celá ta rada a nadace usoudí, že jste nadějní vědci nebo nadějní podnikatelé, tak je možné tyto tablety zapůjčit na práci, která je definována tady eClubem a pak jsou tam ještě nějaké podmínky, ale to bychom se pak jaksi dohodli až v ten moment, kdyby někdo z vás na tom pracovat chtěl. Další z našich sponzorů je Czech ICT Alliance, to je státní firma, respektive je to organizace, která je založená Czech Investem, kde Czech Invest je založený průmyslem, myslím, že MPO, ministerstvem, myslím, že to je MPO. A tato organizace sdružuje firmy podnikající v IT technologiích, takže tam je řada firm, které programují nebo které teda dělají programy a tak dále. A tyto firmy jsou tam z toho důvodu, aby společně třeba jezdili na kongresy nebo jezdili na výstavy nebo společně prodávali. Ta organizace pro ně pořádá třeba na ambasádách, bylo to v Japonsku a v Americe a v Izraeli a ve Švýcarsku a na různých místech, tak pro ně pořádá setkání s tamnějšími podnikateli, takže ta organizace se stará jak o vývoz našeho know-how ven, tak i o dosažení nějakého know-how sem. Důležitá věc je, že tato organizace spolupracuje například
s takovými s takovými organizacemi, které jsou například na západním pobřeží v Kalifornii, kde je jeden pracovník, nebo možná, že teď víc pracovníků Czech Investu, kteří pracují v akcelerátorech a v inkubátorech, konkrétně na tom západním pobřeží. Je to něco, co se jmenuje Plug and Play, a Vojta, který tady s váma začal, tak ten vyhrál první ročník eClubu a tehdy se dostali, nebo tehdy ta cena v tom prvém ročníku byla cesta na prázdniny do Kalifornie. Já jsem to teď řekl tak, jak to oni pojali, ale bylo to myšleno tak, že tam budou pracovat. Tak já doufám, že se na mě Vojta nebude zlobit, ale jak si celé to, co tady my děláme, je zaměřeno na to, aby jsme vám pomohli s tím mít radost z toho, že něco uděláte. Jo, je teda fakt, že tady míříme trošku dál, než na to, že třeba posekáte lán louky. Když se poseká louka, tak je to dobrý pocit, hezky to vypadá, ta posekaná tráva, dobře to voní a určitě to dělejte. Tady máme ty cíle trošičku vyšší, přeci jenom louka se poseká rychle, ale je to podobné, když se něco udělá, tak je z toho radost, obzvlášť když pak můžete koukat na statistiky a pozorovat, jak ty desetitisíce nebo statisíce nebo třeba i miliony downloadů se zvyšují. Obzvlášť když jeden download je třeba za dolar nebo za 10 a tak dále. Víte, že byla taková ta aplikace, jak se to jmenuje, ty Angry Birds, že jo, Angry Birds, tak toho se downloadovalo přes 500 milionů. A ty první verze toho Angry Birds stály asi 3 dolary, pak to stáhli asi na dolar, tak pak už měli tolik peněz, že už vlastně nevěděli, co s tím, tak teď už to dávají zadarmo. Takže pojďme dál, co jsem si tady připravil. Tak, tady prosím vás, jak nás najdete, bohužel ta webová adresa e-klubových stránek je taková na prd. Je to z toho důvodu, že nemáme tuto doménu koupenou a pracujeme přes tu Media Lab, takže když půjdete na Google a napíšete eClub mezera ČVUT, tak se vám to tam hned v tom searchi objeví. Teď už to vypadá mnohem lépe, tohle je starý screenshot, teď už máme jaksi docela rozumný rank v Google, takže už Google nás tam strukturuje a vy, jako vidíte tam, kde je kontakt a všechno už tam je udělané krásně na těch stránkách. Nevím, jestli to je tím, že jsme zvýšili svoji důležitost, nebo jestli Google vylepšil výsledky searche, nicméně vypadá to lepší. Takže tady jsou ty hlavní věci, o kterých bych s vámi dneska chtěl mluvit. A bylo to blbě vidět. Možná, že by to šlo tady zhasnout. Vojto, jak se to zhasne, aby to bylo jenom tady? No, já myslím, že to je trošku nekontrastní, že jo? Když by se tady zhaslo, tak by to bylo asi trošku lepší vidět. Tak první ten kroužek máme tam, no to je vynikající, přeci jenom, že to je lepší. Tak ten první kroužek, který tam máme, je, jaký máme cíl v eClubu. Tak já už jsem tady o tom tak trošku mluvil, tak já tam najedu na detaily. Takže první věc je, že bychom vás chtěli motivovat. A já učím některé předměty a všem, co tady ve škole dělám, tak pro mě je nejdůležitější motivace. Není pro mě ani tak důležité, jestli budete něco umět, jestli prostě budete v Javě vědět, které všechny metody jsou ve třídě, já nevím, objekt, nebo v jakých jiných třídách, protože to nějak není ani tak moc potřeba, to se prostě v tom Google napíše Java mezera objekt a ono to tam někde vyleze. Tak to se prostě najde rychle, ale co bych byl rád je, abyste byli motivovaní nesedět doma, respektive doma sedět můžete, ale nesedět doma nečinně. To znamená říci, tak tady Angry Birds udělali 500 milionů downloadů, tak udělám jako třeba Angry, co třeba Angry Cow a řeknu si, že udělám 500 tisíc. A zkusit prostě,
Já nevím, jestli se zacházet krávy, já to moc neznám, jo. Já vím, že tam je nějaký prak, že na to byla reklama v televizi nebo něco a to mi někdo řekl, že to jsou vlastně ty Angry Birds, protože jsem si to, omlouvám se, ale nikdy jsem si to nestáhl, je to nějak tak mimo rámec toho, co mě zajímá. Takže kdo to máte, tak asi víte, o co se jedná, ale co jsem chtěl naznačit, že já bych s váma chtěl vést dialog a chtěl bych vlastně vás motivovat k tomu, abyste cokoliv dělali. Ono je to jedno, jestli budete programovat, nebo jestli budete kreslit obrázky, nebo jestli budete s někým dělat rozhovory, nebo někoho natáčet. Ty IT technologie dneska prostupují celým světem, že jo? Prostupují celým životem čím dál tím víc. To já dneska jdu do práce, že jo, koukám do toho telefonu a teď moje manželka mi furt nadává a furt říká, ty furt čumíš do toho telefonu. Ale je tam všechno, že jo, a člověk to má v kapse a dneska je to v takovém stavu, že už mi ten browser tam v tom funguje, občas na to sice nevidím, protože to nejde zvětšit, ale už to všechno funguje, já bych řekl tak, jak má, ale pořád je tam obrovský potenciál, jak zlepšovat, ať už je to user interface, rychlost, grafika, content, obrázky, to si můžete vybrat. A třeba takový jeden z problémů, který je takovým současným problémem nebo současný topic, jak se to řekne česky, to téma, současný, téma současnosti, to je správný český výraz, teď jsem na to přišel. Téma současnosti je responsive design. Kdo ví, co je responsive design? No tak jste tady sami pašáci, tak to je vynikající, to je potřeba, to je, abych teda to řekl pro ty, co se nepřihlásili, kteří to asi tušej, tak dneska se dělají webové stránky, nebo dělají. Chtěli bychom to dělat tak, aby ten obrázek, nebo ta user experience byla na displejích této velikosti stejná jako na tabletu, když to mám v landscape, nebo v portrét, a nebo když to mám na desktopu. A to se dělá tak, že se plocha obrazovky rozdělí na vodorovně třeba na 12 nebo na 16 a když se to pak sklopí, tak se to různě přeskupí a je to pak jak puzzle, jak jsou takový ty čísílka, co se rovnají, co se přerovnávají v rámečku, tak něco podobného. Tak to je zajímavá věc a já třeba, víte, my jsme tu všichni programovali, většina z vás jste programátoři, ale já v tom vidím obrovský potenciál třeba pro grafiky, protože si dovedu představit, že by se dal udělat obrázek, který když na něj budu koukat takhle, tak bude vypadat úplně jinak, než když na něj koukám takhle. Tady bude kráva, tady bude Angry Bird. Jo, a je to jenom jako otázka teď toho myšlení a toho nápadu a nepotřebujete proto ani moc umět programování, spíš potřebujete ten nápad. A ten nápad, to je ta klíčová věc, kterou bych chtěl, abyste se, ono se to nedá naučit, že jo, prostě, když je někdo Karel Gott a je 40 let nejlepším zpěvákem, nebo víc už než 40 let, tak prostě Karel Gott se s tím musel narodit. Jo, je teda to zvláštní země, kde 40 let je ten samý zpěvák tím nejlepším bardem, ale je to tak, nemůžeme s tím nic dělat. Ale jsou jiné nápady, s kterými přijdete vy. Není to to zlaté hrdlo, že? Ale je to něco, co vymyslíte na tom internetu, nebo co vymyslíte na těch telefonech, nebo vymyslíte celé nové zařízení, protože tím, že telefony jsou stále lacinější a tím, že jsou tablety, které jsou strašně předražené a jistě ta cena těch tabletů bude strašně rychle dolů, tak bude moct dělat jiné aplikace, že jo? NFC, Near Field Communication, takže jako, proč potřebujeme dveře od těchto dveří? Mělo by to být tak, že tam dám ten telefon a ty dveře se sami otevřou. Jo, já když jdu z domova a jedu autem, tak mám dálkové ovládání na dveře od garáže, klíče od baráku, klíče od auta, takhle toho mám plnou hrst. Jo, a teď, kde mám dnes ty tašky, tak to přece by stačilo, kdybych měl ten telefon v kapse a všechno se otvíralo, protože se k tomu přiblížím. A tohle to na nás čeká, abychom to udělali, protože ta technologie de facto existuje
ale nevíme, jak tu technologii použít efektivně, aby tohle to beze zbytku fungovalo. Když říkám beze zbytku, tak to znamená, že když bude, jako bylo minulý týden, 20 pod nulou, tak to stále bude fungovat, a ne tak jako open card, která v minus 20 pod nulou začala lidem praskat a teď je tady asi 300 tisíc lidí, kteří chtějí novou open card a oni je nemají. Drobný detail. Jo. Čili to jsou ty problémy, které na vás čekají. A v té domácnosti s těmi telefony je toho spousta. Teď se objevují nové, víte, co jsou OLED displeje, že jo, OLED. A teď se objevují nové typy displejů, právě toho typu OLED, které se vlastně, ty luminofory, respektive to, co svítí, tak se nanáší na materiály, které jsou pružné, a nanáší se to tiskem. Takže budou telefony, které bude vypadat takto, a takhle z toho vytáhnete velkou obrazovku a budete číst noviny, že pustíte jako rolet a to zajede. Nebo tu obrazovku natřete tady na zeď. A to jsou zase věci, které se dějí v materiálech, že to je kombinace, já bych řekl, chemie, no asi nejvíc chemie, strojařiny a elektriky, nebo fyziky pevných hmot. A tam budou obrovské objevy, s kterými budeme moc vytvářet nové aplikace. A je potřeba na tohle z toho myslet. A teď, když jsem řekl, že to je vlastně kombinace oborů, tak to si myslím, že to je zase jedna z věcí, u které bych se chtěl, vidíte, teď už to zase nenastartuju, to chcíplo, já jsem si to nedal na prezentaci, ale ještě to tu je, to se divím. Tak ještě jsem neřekl jednu věc, nebo chci se vrátit teď k té motivaci. Teď, když jsem hovořil třeba o těch obrazovkách nebo RFID, která bude na košili, že jo, vy s tím takhle uděláte a otevře se to, nebo budou látky, které budou nanotechnologiemi upravené, takže budou stínit, jo, nebo pozná prostě ta látka, jestli prostě vám je špatně, nebo jestli se potíte, nebo jestli se vám nestalo něco, co je přirozeným důsledkem stáří a tak dále. Takže to jsou všechno věci, které vznikají na překryvu technologií. Já jsem řekl, že fyzika, že chemie a ta elektrotechnika, která je možná součástí té fyziky, tak je, abyste zjistili, nebo co je velmi dobrým zdrojem pro motivaci nebo pro získání nápadu toho, co byste mohli dělat, je multidisciplinarita. Takže teď zkuste chodit do hospody a zkuste jít do hospody třeba s lidma z DAMU nebo s lidma z AMU nebo s lidma z medicíny nebo někdo, kdo studuje psychologii nebo kdo je sociální antropolog nebo kdo je psychiatr. Mluvte s lidma z úplně jiných oborů a těm lidem vyprávějte, co byste chtěli dělat. A ptejte se jich, jestli to, co navrhujete, co by k tomu řekli, jestli to není blbost, nebo jestli by chtěli něco jiného. Je prostě potřeba získat jiný pohled, než ten, který máme, protože už tím, že jste s tím sem vstoupili, tak učitelé, kteří tu jsou, tak vás nějakým způsobem ovlivňují a tím předmětem nebo látkou, kterou se tu máte naučit, jsou ovlivněni. A to jim dává určité klapky na oči. To teď o nich nemluvím špatně, nebo neříkám, že to je něco, co by měli odstranit. Tak je to na všech školách po celém světě. Není to nic speciálního. Je to prostě důsledek toho, že ti lidé, kteří vás zde učí a se s tím nejlepším svědomím a vědomím se snaží vás naučit tu jejich profesi tak nejlíp, jak jen to jde, tak přesto vlastně se musí fokusovat na jistý úsek života nebo na jistý úsek technologií. A to, co já říkám, je, že ten svět je velmi pestrý a že ty největší inovace nebo nejzajímavější věci jsou na překryvech těch oborů. Když přijde ta elektronika do strojařiny, tak uděláte robota, který je něčím speciální. Když vymyslíte aplikaci pro psychiatry, která třeba bude měřit, teď je krásná aplikace, jmenuje se to Nekomimi.
nebo mimi, to je taková členka, hlavně děvčatům by se to líbilo, ta se dá takhle na hlavu a v tom jsou elektrody a snímá to potenciál tady na hlavě a na tom jsou uši. To neko mimi, to je z japonštiny, neko je japonský kočka a mimi je ucho. A je to tak, že jak to snímá ty potenciály, tak vy když jste soustředěni, tak ty uši jsou našpicovaný a když prostě dojde k tomu, že trošku jak si povadnete, tak ty uši udělají takhle. A to je krásná aplikace, kde se prostě spojuje něco, co je, dejme tomu v medicíně, nějaká neurobiologie nebo něco takového s elektrikou. A je to super aplikace, podívejte se na to, a to je ten překryv, jo? Takže o tom mluvím. A takovýchhle věcí je spoustu. A teď víte, vemte si umění, tak když se podíváte na umění, tak asi 26 století v Egyptě se kreslili panáci všichni z profilu, všichni měli stejný nos a všechny oči byly, jako když na ně koukáte anfas a ne ze strany. A pak teprve poté, že jo, přišel, já nevím, Řecko, Řím a tak dále, a v tom Římě teprve se ty sochy, nebo v Řecku se ty sochy rozvinuly tak, že ustoupily od toho stereotypu toho Egypta a pak to pokračovalo dále. Já teď udělám velký skok a skočím do konce předminulého století, kdy začaly impresionisti a pak začaly kubisti. A v současném umění tomu už vůbec nerozumím, protože to přijdete do galerie a je tam zrezlý kolečko a pod tím je napsáno plná náručníku. Ale já tím jenom chci říct, že i ti umělci vlastně hledají v těch technologiích inspiraci. Takže je třeba teď právě nedávno zesnulý malíř, který se jmenoval Sýkora, a ten má obrazy, jeho obrazy se nedají koupit pod milion, protože vystavoval v New Yorku. A co je na tom velmi zajímavé z našeho pohledu, že když byl mladý, tak potkal nějakého matematika, který mu na pytlík od rohlíku napsal nějakou řadu náhodných čísel a on si ten pytlík vzal a pak si vždycky namaloval akrylovou barvou velký bílý plátno na bílo. A vzal si ty čísla a podle toho, kolik to bylo centimetrů od které hrany toho plátna, tak si tam udělal tuškou křížek. A pak ty křížky začal spojovat různýma barvama, takovýhlema křivkama, které byly zpočátku všechny stejně tlustý. Pak, když tohleto provozoval několik let, tak usoudil, že změní tu tloušťku těch čár, takže některé byly tlustší, některé byly tenčí. A pak zase po dalších 10 letech do toho hodil ještě barvy. A je to, víte, ty obrazy nejsou špatný a nejsem galerista nebo znalec umění. Nevím, teď jako neumím říct, a já asi nejsem ten, který to umí dobře posoudit, jak je to obdivuhodný, ale to, že to je v MoMě, v Muzeu moderního umění v New Yorku a já nevím, ve všech dalších, a že to stojí všechno přes milion, asi je dobré. A spoustu takovýchto umělců tu je, kteří dneska hledají nové metody, jak technologie převést do umění. A je to třeba v designu, že když si vezmete židle, tak existuje židle Tonetka model 13, která je někdy z konce předminulého století a ta se stala populární, protože to byla první židle, která se dávala do škatulí jako v IKEA, byla to takováhle škatule a když to přišlo do hospody, tak to šroubama sešroubovali a byla z toho, víte, taková ta židle takhle, jak je to, víte, která to je, že jo, takový kulatý ve všech hospodách to měli. A to byl breakthrough, to byl technologický průlom, protože to nikdo předtím neuměl udělat to ohejbaný dřevo a ještě to těma dvěma šroubama sešroubovat a ta židle vydržela všechno. Že jo, pak přišli rok, já nevím, 1920 a naučili se ohejbat trubky. A do dneška prostě židle, které jsou, já nevím, okolí toho přelomu předminulého a minulého století, tak jsou to dneska designové kusy. Pak přišel Bauhaus, že jo, kde v Bauhausu zase
To byla celá škola v Německu a tam vlastně přišli na to, že jsou nové materiály a začali ty nové materiály používat a tam byl Breuer a Mies van der Rohe a další architekti, kteří využili všech těchto materiálů k tomu, aby udělali úplně nové typy židlí. A taková Mies van der Rohe židle Barcelona, která byla z roku 1909 pro španělského krále, tam byla v roce 1929 v Barceloně světová výstava, to je dodneška designový kus. A zase to mělo, víte, zase tam byla nějaká myšlenka a na té židli dneska, když se na to podíváte, tak nepoznáte, že je z roku 1929, tak je úžasná. A když vidíte stavby, který ten Mies van der Rohe, ten třeba udělal vilu Tugendhatze v Brně, tak když ty stavby vidíte, tak si řeknete, to je fantastický. To je dnešní dům a stojí před tím auto z roku 1925 a dnešní auto a auto z roku 1925, to je teda sakra rozdíl. Jo, to hned poznáte. Takže to jsou, víte, a všichni tyhle ty lidi nějak pracovali s převratem těch technologií a pracovali s těma novejma myšlenkama. Takže to je směr, kterým vás tady chceme motivovat. Takže já už jsem toho, jo, prosím vás, tady ještě jsem si napsal, to se mě studenti ptali, jako není z toho zkouška, nejsou za to kredity a nemusíte sem chodit. Jo, to si pamatujte, to jsem tady teda napsal. Tak, co tam máme dále? Tak, timeline, tak to je jednoduché, i když teď tady máme určité změny, budeme se scházet vždycky v 6 hodin a budeme se scházet v této místnosti až na jisté výjimky, o kterých budu povídat. A tady teda víte všichni, že to je tak pro ty, co sem chodí zvenku, že to je teda ta E301 a určitá část, k čemu se dostanu, bude v hubu a to bude hned příště v hubu a já se dostanu za chvíli k tomu plánu, tady akorát máme, tady je ten hub, jo, my jsme tadyhle, on teď to není živý, tak já to nemůžu odsunout. Tohle je ten Jiráskův most, tadyhle někde je, jak se to jmenuje, tančící dům od Garyho, jo. Gary taky dobrý, že jo. Komu se to nelíbí? Komu se to líbí? Výborně, dobrý. Tak tady se přejde přes Jiráskův most a já tam chodím tady tudy takhle. Jo, pěšky tam dojdete jako krásně takhle, jo. Takže tam se sejdeme a je to takové místo, kde se scházejí dneska podnikatelé nebo lidi, ne asi podnikatelé, lidi od startupů, ale hodně lidí z IT a taková ta smetánka. Tak, pak teda máme další novinku, kterou jsme ještě nikdy neměli, stáváme se celostátními, ještě ne světovými, jo? Ještě teď budeme mít Evropa a pak teda budeme mít celý svět, ale teď se stáváme celostátními a to sice z toho důvodu, že z toho hubu budeme streamovat do Brna, do Ostravy, do Olomouce, do Hradce a do Zlína, což jsou spřátelené univerzity a teď mi ještě psal jeden kolega z Jiců, já nevím, kde Jic má přesně teď lokaci. Víš, co, Vojto? No, to je někde za Brnem, to není. Někde tam, takže to bude ještě další lokace, protože říkal, že tam přijde 40 lidí, tak to jsem zvědal. Takže tohle jsou ta místa, s kterými budeme prostřednictvím streamu komunikovat příští týden z toho hubu. Tak pojďme dále, já jsem si měl vzít nějakou ovládačku. Takže tady je další blok, kde bychom hovořili o tom, co byste se tu měli naučit. A já jsem tady dal jako první otázku, kdo z vás tady je z nějakého toho magisterského studia? Nebo jste všichni bakaláři, akorát tamhle pár kolegů se nesmělo, tak je vás tu víc nesměle hlásí. Co dál, že? Já teď řeknu, co by byl ten můj ideál. Jak už jsem říkal, tak škola určitě vychovává odborníky na nejvyšší teoretické úrovni a je zde řada oborů nebo řada předmětů, které využívají matematický aparát a jdou do velké teoretické hloubky a je to na škole potřeba a matematika je základ všeho a
matematiku se prostě naučte, pokud to půjde, tak to je nejdůležitější ze všeho. A použijete to všude, protože ta matematika se aplikuje na všechny vědy a jsou dokonce takový lidé, kteří říkají, ve škole by se nemělo učit nic jiného než ty nejobecnější předměty, jako je matematika, fyzika, filozofie, a to ostatní už se doučíte sami. Já bych zas až do tak velkého extrému nešel, ale něco na tom je, určitě bych s tím v jistém smyslu souhlasil. Ale co já chci říct je, že tyto předměty mají samozřejmě význam pro vaše všeobecné vzdělání a pro vaše schopnosti abstraktního myšlení a konstruktivního myšlení, ale že na škole tak trochu absentuje to, co bych chtěl přinést já, a to je praktický pohled na věc. Že se totiž stává, že jsou tady, jako velmi často třeba se stává lidem, kteří jsou ve výzkumu, že se zamilují do teorie iracionálních čísel, já nevím, v nějakém specializovaném prostoru, a teď o tom napíšou celou kapitolu do knih, ale tu knihu přečte asi 10 lidí na celé země kouli, protože nikdo jiný tomu už nerozumí. A asi to je dobré, protože třeba někdy za 300 let se tato teorie použije k něčemu, co dnes ještě netušíme. A takoví lidé jsou potřeba a patří sem, ale já bych tady rád viděl i ty lidi, kteří se zamýšlejí nad tím, že udělají něco třeba pro svoji maminku nebo třeba sami pro sebe. Třeba máte problém, já nevím jaký, že musíte prostě každý den otvírat dveře u domu, tak si můžete udělat zámek, že se k tomu přiblížíte a odemkne se to samo. To je nejlepší případ, protože když jste sami zápasníkem, tak umíte přesně definovat, co chcete, a nesklouznete z té ideji a začnete na tom pracovat. Když to bude pro babičku, protože babička blbě vidí, tak ji uděláte na displeji velký písmenka, aby se strefila, tak už je to složitější, protože babička to tak neumí úplně přesně formulovat, ale přesto máte někoho, kdo je ve vedlejším pokoji, kdo vám řekne, teda Tomáši, děláš to blbě. Babička řekla, že to dělá dobře, ale tak někdo jeli. A daleko horší situace je, že máte zákazníka, protože zákazník ten přijde a něco po vás bude chtít a jediné, co ví, že to chce hned. A když se ho zeptáte, co chce, tak to neumí formulovat. A vy musíte vymyslet metodu, jak to teda z toho zákazníka dostat. A ta metoda může mít mnoho různých postupů, o kterých si tady budeme povídat. A já teď jsem narazil na to, co může být tím hybným faktorem k tomu, abyste udělali tu aplikaci. A neřekl jsem to čtvrté, o čem jsem mluvil předtím, to je ta té motivace, to znamená, vznikne nějaká aplikace, vy nevíte ještě úplně přesně pro koho, máte ji v hlavě a začnete teprve ty zákazníky hledat. Takže to jsou tak ty čtyři možné zdroje a já vlastně tady tou otázkou, co je vaše budoucnost, jsem chtěl narazit na to, jestli teda je lepší dělat nebo mít ty vlastní nápady, nebo udělat si něco pro sebe, nebo pro babičku, nebo pro zákazníka, a nebo jestli je lepší jít třeba do korporace. Korporací myslím velké firmy, jako je třeba Autoškoda, nebo ČES. Slyšel jsem, že teď úplně nejoblíbenější firmou je ČES, ale jsou zde i jiní, jako je IBM a Hewlett Packard a další. A tam, když půjdete, tak dostanete zadarmo telefon, dostanete zadarmo auto a můžete jezdit a telefonovat. A pak vám taky řeknou, a tady je bod A a vy musíte jít do bodu B. A není tam žádný šum, žádný rozptyl, prostě musíte dělat přesně to, co vám řeknou. Tak spoustu lidí tam půjde a je to v pořádku, ale pak je druhá varianta. A vy můžete si realizovat vaše sny, to znamená, budete mít tu aplikaci a vymyslíte si, že, nebo budete mít nápad na to, co chcete dělat, a začnete se tomu věnovat, a ten fakt, že máte tu motivaci, ten fakt, že sami jste přesvědčeni o tom,
že chcete něco dobře udělat, je tím hracím motorem, který vám pomůže věci překonat. A lidi tohoto typu, to já doufám, že jste vy, to jsou ty, kteří chodí tady do eClubu a kteří nakonec něco vymyslejí a s nějakou aplikací nás překvapějí a představějí a zvítězejí a pak my je budeme moct fundovat a budeme všichni spokojení. Tak to je ono, eClub, tady ten hlavní cíl je spojit vás dohromady, abyste si, víte, jedna věc tady je taková v té škole u nás a nevím, z čeho to vlastně pramení, tak jestli je to pramení z toho, že když jste se narodili, tak ten mozek je ještě nesformovaný a pak přijdete do té školy a ta paní učitelka tam ty děti, když něco udělají, mlátí do rukou a pak je mlátí do hlavy a kam se jí to zrovna hodí a pak na té základní škole ty paní učitelky mají těžký život, ty žáci zlobějí a pořád jsou ty duše studentů formovány do takového toho systému, že teda se musí držet huba a dělat jenom to, co se řekne. A to je rakousko-uherský systém. Rakousko-uhersko, ano. A přesně tak to je. A to je škoda, jo, protože vlastně tím se potlačuje ta kreativita, tím se potlačuje ten fakt, že bychom měli vést diskusi. Tak já bych byl rád, kdybyste aspoň tady po tu dobu, co tu budete, příště prosím vás bude i jídlo. Takže můžete dát jako po té, co promluví přednášející, tak tam můžete zůstat a nějak si zkuste říct, kdo jste, jak jste a zkuste si popovídat, abyste vzájemně se třeba dali nějak dohromady. A já si totiž myslím, že základem té dobré práce jako tou druhou komponentou toho úspěchu je komunikace. První samozřejmě dobrý nápad, pak je tam komunikace a pak je tam takové to nadšení, že prostě na tom pracujete 7x24 hodin denně. To je potřeba, jo? 5 hodin ráno se rodí nejlepší výsledky. Tak. Takže co jsem si to tam napsal dál? Presentations. Tak teď se dostávám k tomu, co je program našeho klubu. Jak už jsem naznačil, teď máme, budeme se scházet tady a mimo to v tom pubu. A kdo tady bude přednášet? Máme přednášky v podstatě dvojího typu. Jeden ten typ přednášek jsou přednášky motivační, kde budou chodit lidi z průmyslu, kteří už nějakou firmu založili a ta firma prosperuje, nebo tu firmu prodali, nebo mají s tou firmou úspěch. Budeme mít v tomto cyklu jednu přednášku, která ukazuje, že ta firma jaksi propásla kulminační bod, že šla pořád nahoru, nahoru, nahoru a teď už zase jde dolů, dolů, dolů. To se taky stává, nebo často se to stane. Řada firm nikdy nejde nahoru, skončí někde dole. Jsou různé jaksi situace a různé scénáře, podle kterých se to odvíjí. Ale zkrátka a dobře, lidé z praxe, kteří v tom IT něco dokázali, sem budou chodit, to je jedna skupina. A druhá skupina budou zase lidi z praxe, kteří vám budou povídat, jak tu firmu dát dohromady, jak tu firmu vést. Dříve jsme měli i přednášky legislativního charakteru, já to na ty stránky dám, i ty přednášky, co jsme měli dříve, protože díky Vojtovi to máme všechno nahráno a kdybyste se k tomu chtěli vrátit, teď to tam není, protože jsem ty, možná, že tam ještě něco je, protože jsem udělal. Co? No tam to je, já tam dám linky, jo, aby jsme tam měli všechno. A tam se můžete podívat, v řadu těch přednášek už jsme tady zajímavých měli a budeme mít další. Jaký tam bude content, tak o tom jsem teď tak zhruba mluvil. Analýza trhu budeme mít, já teď se podívám tady na to. Udělal jsem v PowerPointu takovýhle krásný obrázek. A když se na ten obrázek podíváte, tak horizontálně ho ty čárky dělají na dvě půlky. A ta horní půlka je tahle ta. A co je důležité, je, že tady je napsáno hub. To znamená, že to, co je v té horní půlce, se bude odehrávat v tom hubu. A tady jsou datumy, čili 29. je příští týden, 28.3. a 25.4. Karel Janeček, kdo prosím vás nezná Karla Janečka?
Vy ho neznáte. To je škoda. To je pán, který má firmu, která má asi 20 nebo 30 lidí. On nám to řekne příští týden přesně. A ta firma má, prosím vás, za rok ubrat 2 na 15. Já nevím, jak se to řekne česky, jo. Takže je to, prosím, je to dlouhý číslo, Takže, prosím, no, asi jo, já to nevím, jak se to řekne. A vemte si, že takové firmy, jako třeba, já nevím, když někdo prodává boty, jo, nebo co to je takový ten produkt, jsou různé produkty, jo. Když jste firma Apple, tak na jednom iPadu vyděláte asi 50%, nebo já nevím kolik, ale vydělává se tam šíleně. Prostě na to jsou strašní margins, nebo jak se to řekne česky. Když je to komoditizovaný, jakože jsou to třeba notebooky, nebo taková ta věc, kde prostě už není moc velký, jako je to jedno, který notebook dneska koupíte, nebo auto, že jo, je to jedno, který auto koupíte, protože jsou skoro všechny stejný, tak tam se vydělává málo. Jo, nebo když si koupíte tričko, jo, když si koupíte tričko a obě dvě jsou z Číny a na jednom tričku je tady Los Crocodilos, tak to s těma krokodýlama stojí 2000 a bez krokodýla stojí 500. Ale jsou úplně stejný. Jo, takže vidíte, jaký tam je ten margin. A tak já o tom mluvím z toho důvodu, že když si vezmete, že má 2 na 15 obrat, tak kdyby mu z toho 2 na 15 zbylo jenom 1%, nebo 1 promile, nebo co je ještě méně, desetina promile, tak desetina promile, to jsou furt úžasný prachy, že jo, to by mohl mít, já nevím, flotilu jachet ve Středozemním moři. Zkrátka dobře, úctyhodný výkon, přijďte se podívat, mimo to vede takový ten fond proti korupci, což je, jestli koukáte na televizi, takový nějaký pořád, nevím, jak se to jmenuje, Kraus tam je, můj jmenovec Jan Kraus, tak ten je jeho takovým, já bych řekl, mediálním obrazem a oni jsou teda v tomto fondu a když někdo oznámí korupci, tak oni ho odměnějí. Tak ten tam příště přijde povídat o tom, jak vlastně začal. Pak tam budeme mít Jana Řežába. Řežáb to je takový člověk, který nikdy nevystudoval vysokou školu. A jako dokonce teda tím opovrhuje tím studiem na vysoké škole. Nicméně má firmu Social Bakers. Maturitu, myslím, má. No. A to je firma, do které teď bylo investováno 2,5 milionu dolarů jako Agile Funding. A dělají statistiky, dělají vlastně nějakou analytics, já přesně nevím, v čem ten business spočívá, protože to v relaci k Facebooku a Facebook teda používám a mám tam ten account, ale používám to obezřetně, takže tam nepíšu, že právě plachtím nad vlnami Jaderského jezera, no to se mi stejně nestane, tak to tam sám nemůžu, ale já bych tam tak akorát moc napsat, teď jsem právě usnul. Takže Facebook příliš nepoužívám, ale vždycky mi to píše, teda připadá, že se na tom Facebooku řeší nějaký zbytečnosti, já to nemusíte brát vážně. Tak to bude povídat Honza Řežáb, pak tam máme Patrika Zandla. Patrik Zandl to už je takový pamětník, to je člověk, který je šéfredaktorem Lupa.cz. Kdo nezná Lupa.cz? To znají všichni, že jo? Neznáte? To se podívejte, to má asi 800 000 unique users za měsíc, to je dobrý. Jo, to je asi největší portál v Čechách. A tam se píše o všem možným, jako o telefonech a o internetu a o programování a je to takový jako lightweight, jo? Jako nedozvíte se tam nic o equals v gábě a že se musí překástovat hashcode a takový to tam není, jo? Ale je to takový jako spíš high level. Takže a Patrik Zandl, ten sledoval vývoj internetu v Čechách od samého prvopočátku, čili poví nám něco o historii a o tom, které
biznesy šly nahoru, které šly dolů a jak se to postupně měnilo a co se s těma biznesama stalo a tak dále. Takže to si myslím, že bude zase velmi, velmi, velmi zajímavá přednáška. Teď udělám další krok, magický krok vpřed. A rozjasní se nám ta spodní půlka. A jak poznáte tady podle tohohle toho tygra, to je ten toho ČVUT, tak tohle to se bude dít tady u nás v této místnosti. A tohle to je to, co se děje dneska, magické datum 22.2.2012. Příští týden, přes příští týden tady bude Honza Sova, což je člověk, který založil firmu Wellworks, což je firma, která není vysloveně softwarového charakteru, zabývají se vývojem hardwareu. Je to firma, do které částečně Media Lab investovala, dali jsme mu nějaké základní peníze. Ta firma prosperuje a je to takový, je to velmi pragmatický člověk, který vám řekne, s jakými legislativními obtížemi se setkáte v české legislativě, jaké problémy nebo co musíte všechno vést, jako požární předpisy a bezpečnost. A jako jsou to věci, já bych řekl, z jedné strany velmi otravné, ale z druhé strany ten stát, tak jako úplně bych ho nevinil, že tyhle ty věci zavádí, protože má to své určité opodstatnění ve firmách, takže tohleto, mimo toho, že vám řekne, na čem pracuje, jak mu to v té firmě funguje, protože má už asi 10 nebo 15 zaměstnanců, tak myslím si, že se tam dozvíte prostě praktické záležitosti. Pak přijde Jakub Nešetřil. Zná někdo Jakuba Nešetřila? No, oni tam. Tady, to jsou pašáci, ty znají kluci tady všechno. Jakub Nešetřil, to je člověk, který má firmu Apiary a dělají, je to startup a byli v minulém roce ve Springboardu, což je akcelerátor v Cambridge v Anglii a tam 3 měsíce pracovali na vývoji nebo na nastartování té své firmy. A ten, do toho akcelerátoru se lze přihlásit, je tam soutěž o to se tam dostat. Když se tam dostanete, tak vás ten Springboard platí a dávám ještě mentory a mentoři vám povídají, jak ten startup máte rozvinout. Čili to je zase jedna z příležitostí pro vás po té, co třeba absolvujete eClub, se tam přihlásit se svým nápadem a získat peníze a začít pracovat. Takže nám bude povídat o tom, jak to tam vypadalo. Pak máme kolegu z Darsu, a ten je z Google, a ten nám přijde povídat o AdWords. AdWords je to, na čem Google vydělává, to je reklamní záležitost a AdWords vám dovolují připojovat na vaše stránky reklamy, které souvisí s tím, jaký je na vašich stránkách content, to znamená to, co se tam píše. Takže vy, když si začnete psát třeba blog o půdlech a budete mít 10 000 unique users, tak při 10 tisících unique users za měsíc, to je asi $20, to ještě není moc peněz. Ale zaplat pambu za ně, tak když si tam dáte advance, tak to, musíte to psát anglicky a když to někdo pošle na nějaký relevantní blog v Americe, tak vám to z 10 tisíc skočí na 100 tisíc, to už je $1,000, to je lepší. Když budete mít 100 tisíc měsíčně, tak už se s tím dá něco dělat, to už bychom to vytahli o hodně vejš než na $1,000. Tak o tom bude povídat Jan z Darsa. Pak máme, prosím vás, oranžově první demo day a to je příležitost pro vás, ti, kteří budete mít nápady, předstoupit s nima před ostatní, kteří se tady budou scházet a ten svůj projekt představit. Ten důvod představení toho projektu spočívá v tom, že jednak si to vyzkoušíte, jak to vypadá, získáte tím zkušenost, abyste projekt představili v dostatečně krátké a dostatečně výstižné řeči. A jakmile ten projekt představíte, tak dostanete od svých kolegů otázky, což je pro vás zpětná vazba, podle které zjistíte, jestli nemíříte úplně někam jinam, nebo jestli
aplikace, kterou navrhujete, je srozumitelná, jestli prostě ta vaše hypotéza na potenciální biznis není úplná kravina. Takže tohleto se vám osvědčilo v minulých ročnících a doufám, že i letos budeme mít dostatek prezentací. Pak přijde kolega Daniel Franz, to je člověk, který vede Google Users Group. Google Users Group je portál, na kterém se sdružují uživatelé Google a bude nám povídat ne o tom Google Users Group, ale o soft skills. Soft skills, to jsou takové ty věci. Někdy mě z toho jde jaksi mráz po zádech, protože ti učitelé tam vypráví o tom, že když někam jdete, tak mně to vždycky přijde, že mi říkají, že tomu, za kterým jdu, mám podlejzat, že se na něj mám usmívat a že mám říkat lichotivé keci a podobné nesmysly. Nicméně je to dneska věc, která je součástí takového umění se prodat, protože řada vašich kolegů, vy to určitě nejste, tady ve škole sedí v těch lavicích a chovají se, nebo jejich pohyby jsou pro rozeznání od minerálů. A to není jaksi to, co byste si přáli, protože dobrý je, abyste byli živí a opravdu se usmívali a byli vstřícní a měli pozitivní náladu a říkali si jasně, tohle uděláme, to půjde. A tak celá ta věda toho, jestli je to vůbec věda, tak celý ty řeči okolo toho, to je to, co dělají tady ty lidé od těch soft skills, tak on vám o tom popovídá, jak to vidí a vy si z toho vyberete, co se vám hodí. Takhle bych to formuloval a už nám to zase zmizelo, tak teď nevím, co tam máme dalšího. Dalšího tam máme, to je ten Daniel Francio, pak tam máme Oldu Neubergera. Tak Olda Neuberger, to je zajímavý člověk, ten dělal firmu Líbím se ti. Skvělý název, že? Děvčata, co říkáte? Neznáte to? Já to znám a nepoužívám, to se shodne. A tato firma, ta bude právě ten zajímavý případ toho, jak ta firma velmi rychle vyrostla, že měli asi 30 zaměstnanců a jak si propásli ten moment, kdy to měli prodat, protože přišel Facebook a teď už jim to zase jde dolů a teď už mají zase asi jenom 10 zaměstnanců. Ale ten Olda Neuberger, ten je chytrý a dělá jiné věci a on vám poví o tom, co teda byl za problém v té firmě nebo co se tam stalo, proč to neprodal v pravý moment a tak dále a tak dále. Takže to je Olda. Pak tam máme Marek Johannes. Marek Johannes, to je zajímavá osoba, to je investor. To je člověk, který se pohybuje ve startupech a do startupů investuje. Jeho bratr je investorem v Kozla Ventures, což je jedna z hlavních investorských firm v Silicon Valley a zároveň tam studuje na Stanfordu. Takže a on s tím bratrem hodně spolupracuje, tak tam se dozvíme, jak jim to tam šlape. No a pak máme další oranžový kroužek a to jsou finální prezentace, kde vystoupíte před mezinárodní porotou a vysvětlíte jim, jak ten váš projekt je ten, který absolutně je nejlepší a který se musí investovat a který rozbije svět. Google bude rovnit slzy. Takže tohle to je, to vás čeká tam v tom datumu, je to v květnu 9.5. Zdá se to být v nedohlednu, ale je to za rohem. No a pak poslední, odměníme vás a to, jak vás odměníme, je na následujících slajdech. Takže pojďme dále. Consulting, to je ještě takové, že samozřejmě, když si s něčím nebudete vědět rady, zeptejte se kamarádů, nebo se zeptejte mě a já vám někoho doporučím, kdo vám poradí. Ti, co vyhrají, nebo ti, které budeme fundovat, tak dostanou mentory a mentoři jim poradí. Prostě jednou z těch základních činností, které eClub poskytuje, je konzultace. Tak a teď pojďme dále. Takže tady
teď přichází to důležité. První, co byste měli udělat, je, že byste si měli vytvořit tým. Tady je jedno takové doporučení. Prosím vás, všechno jsou doporučení, není to tak, že já tam mám napsáno, že byste měli být dva. Takže když byste měli tým a byl jste tam jeden nebo tři, tak to nevadí, ale není nikde vytesáno ve zdi, že musíte být dva, jak je tam třetí, tak ho vyboxujeme. Může být vás tolik, kolik se vám zdá být vhodné, nicméně to doporučení je, abyste nebyli jenom jeden, protože to se nemáte s kým poradit a není tam žádná jaksi pluralita názorů a je lepší, když jsou a dva, ještě lepší by bylo, kdyby jeden třeba byl grafik a druhý programátor nebo jeden ekonom. Můžou být dva programátoři taky samozřejmě. Tak to je jedna z těch věcí. Druhá věc je, že v tom týmu by měl být aspoň jeden student. Měli jsme tady týmy, kde teda tato podmínka byla splněna. Nevím, jestli mám říkat jen tak tak, to asi není z matematického hlediska na místě, ale prostě musíte tam mít studenta. Ten důvod je v tom, že peníze, které vám budeme dávat, dáváme formou stipendia, což má nějaké výhody z hlediska daní, takže tohle to je věc, na kterou bych vás chtěl upozornit. A pak je tam další věc, že bych byl rád, kdyby do soutěže nevstupovaly startupy, které už se umístily v nějakých jiných soutěžích. Teď se s tím roztrhl pytel v Čechách a měli jsme tady týmy, které to prostě obrážely od Budapešti přes Bratislavu a Prahu až, já nevím, do Silicon Valley a v každé soutěži už to měli nacvičený, tak v každé soutěži něco vyhráli a pak to zabalili. Tak to byl taky dobrý startup. Takže to bychom asi nechtěli tohleto, když někdo už vyhrál, tak nechte příležitost, aby vyhrál jiný. Tak, jdeme dál. Takže tady máme prototype proposal. Takže to, co se tím chce říct, je, že do té soutěže byste měli představit něco, co bude zajímavé, co tedy byste chtěli dělat a měli byste to teda nějakým způsobem představit a obhájit. Bylo by vhodné, abyste měli webovou prezentaci, bylo by dobré, kdybyste třeba měli blog se studenty, s kterými pracuji na bakalářských nebo magisterských pracech, tak vždycky po nich chci, aby si vedli blog a na tom blogu aspoň jednou za týden napsali, co se jim přihodilo. Jako nemyslím, že šel jsem na nákup za kopcem a zlomil jsem si nohu, to tam nepište, ale že teď jsem se konečně naučil, co to je print, to je zajímavá věc. Jo. Tak něco v tomhle způsobem tam do těch blogů pište, aby se tak vědělo, co děláte. Jo. Je to prostě něco, co vám pomůže nestratit fokus a na druhou stranu je to dobré, když se za 3 měsíce podíváte a 3 měsíce každý týden něco napíšete, tak 3×4 je 12 a to už je docela dost textu. Najednou to tam prostě vyskočí. A druhá věc je, že si na ten blog můžete psát, tak teď potřebuji vyřešit toto, tak si tam dám dotaz, jak se teda tiskne tady z této funkce. No a vy to vyřešíte třeba za 2 hodiny, tak si tam dáte ten kód a nebo se stane, že zjistíte, že to neumíte vyřešit a rozpadne se to na další dotazy. Jako kde je ten port, kam mám zapnout tiskárnu a já nevím co, tak si to tam napíšete a zase to řešíte. A tohle to je pro vás princip, kterým můžete držet směr, v kterém děláte, nechci říct výzkum, ale v kterém implementujete svoje myšlenky. Takže já to považuji z tohohle toho pohledu za velmi užitečné. Až budete, nebo někteří už jste to určitě dělali, tak víte, že existuje, čemu se říká Agile Software Development a v podstatě to, co já jsem tady teď naznačil takovou hodně zjednodušenou formou, tak to je podstata toho Agile Software Developmentu, kde se pracuje v týmu.
To, že byste pracovali v týmu, to je nejlepší, kdybyste byli dva nebo tři a ráno si na pět minut zavolali a řekli si, hele, Tondo, zase jsem s tím nepohnul. A Tonda řekne, tak tadyhle se prosím tě podívej, tady o tom píšou. A Tonda Josef řekne, no to už jsem čet, vědi prd. Jo, a jako takovýmhle způsobem, když budete spolupracovat, tak s tím nakonec pak pohnete. Jako některé věci jsou zapeklitý. Takže tady pak mám nějaké takové, kolik je to, pět bodů. A tam ty body, ty poslední čtyři, to je to, co by mělo být v té prezentaci. Vy byste v té prezentaci měli napsat, jaký problém řešíte, pak byste tam měli vědět, pro koho to řešíte, jestli to řešíte pro babičku, sami pro sebe, pro nějakou firmu, nebo pro skupinu krotitelů lvů, nebo jestli to řešíte pro místní pekařství, prostě, nebo jestli to řešíte pro astronauty na oběžné dráze. A každý ten segment má rozdílný počet zákazníků, že? Řešit to pro astronauty na oběžné dráze, může to být dobré PR, novináři by o tom určitě psali, ale kolik jich tam dneska je. Takže zamyslet se nad tím, komu tu věc prodáte, a když budete vědět, kdo to je ten segment trhu, který adresujete, tak by bylo dobré se těch lidí nějak zeptat, kolik vám za tu vaši aplikaci dají. Jestli teda si tu aplikaci vezmou zadarmo a pak ji skopírují ještě 10 kamarádům, anebo jestli si myslí, že by za to zaplatili. Další věc je, že snažte se to všechno dělat anglicky. Je to tady sice krásná země, teče tady stříbro, pěna, Vltava a jsou tady Hradčany, ale je to jenom 10 milionů. Jenom Manhattan je 10 milionů. Když uděláte 10 milionů v Čechách, tak to není nic. Když uděláte 10 milionů na Manhattanu, tak máte celou Ameriku, Austrálii, Anglii a tak dále. Je to jiná masa lidí. Penetrace, víte, to je jako YouTube se vždycky vypráví a mám jednoho kamaráda, který jsem také chodil a ten vždycky říká, no, on je ze Slovenska, víte, my máme 5 milionů obyvatel a penetrace internetu je 50%, a to když všichni současně kliknou, tak to naše cloudové centrum bohatě vydrží, ještě všechny počítače nejedou. A cloud se dělá hlavně v Americe, protože na YouTube, nebo když je prime time a jede Netflix, tak Netflix dělá 30% trafiku na internetu. To jsou prostě úplně jiné rozměry, než tady u nás. Tak myslete na to, že jdeme jako go worldwide. Jo? Neděláme nic tady pro, takhle, když řeknu neděláme nic pro Čechy, tak to je špatně. Je to tak, že děláme pro Čechy a celý svět, protože v čem jsou ty Češi jiní než celý svět? No možná jedině v tom, že mluví česky. Ale jinak ty potřeby nebo průměrná úroveň inteligence, myšlení, chování a tak dále je úplně stejná jako ve většině, nevím, jestli mám použít teď slovo civilizovaného světa, to už se asi teď to není politicky korektní, že jo? Tak ve většině světa řeknu. No a dneska vlastně už je to složitý, že jo? Protože se ví, že je 7 miliard lidí a je 5,3 miliardy mobilních zařízení. Tak když je 5,3 miliardy mobilních zařízení, jako já vím, že u nás je 130% penetrace, ale de facto skoro každý na světě už má mobil. Nevýjímaje z toho Černou Afriku a tak dále. Takže když uděláte něco, co má logiku, tak máte velké možnosti. Je jasné, že jaksi do jazyku kmenu burských křováků to asi nebudete lokalizovat. Nevím, nebude to zřejmě ten primární trh, ale jak si myslíte na to, že ten svět je otevřen? Zase už mi to zhaslo. Tak. Takže co jsem tam... Tak jdeme dál. To už jsme asi... Jo, ještě tady prosím vás, vy byste měli přesně vědět, co to je ta výhoda, kterou přinášíte. Když programujete, tak třeba uděláte nový program a ten program třeba běží rychlejc, nebo žere méně paměti, nebo lepší počítá, nebo vy můžete říct, tady vám uděláme webovou stránku a
bude tady ten a ten benefit a teď ty benefity můžou být zase různého typu, tak to je něco, co byste měli říct. Jo. Benefit může být, že rohlík nestojí 3 koruny, ale 1,50 Kč. Ne, že bychom dělali, jako rohlíky asi není high-tech, nevím, tam nejspíš nebudeme pracovat, ale musíte prostě srozumitelně zákazníkům vysvětlit, proč si to mají koupit od vás a ne od souseda. Pak byste měli vědět, kdo jsou vaši competitors, jak se to řekne, competitor. Konkurence, kdo jsou konkurenti. Tak ty byste, to byste měli vědět, co dělají, abyste mohli říct, tak my to uděláme jinak nebo lépe, nebo se z toho poučíte. Že když je firma, která už je 5 let v biznisu, tak je pro ní velmi těžké ten software předělat. Vy, když začínáte, tak se z toho poučíte a uděláte to lepší. Čili to je zase velká výhoda. Tak pojďme dále. Tak, tady mám něco o té competition, ale to je jiná competition. To je competition ve smyslu soutěž. Vidíte, jak ta angličtina je složitá. Tak ta soutěž, to je něco, co už jsem naznačil v programu těch přednášek, že tam bude ten dry run, jak si ten, to vyzkoušení si těch prezentací předem a pak vlastní prezentace, která bude před mezinárodní porodou. A teď, co tady vlastně píšu. Takže první, the best projects will be selected, jo, to už jsem říkal, to je mezinárodní porota. Pak tam bude, že ty první 3 týmy dostanou peníze. A ty peníze budou tak, že budeme fundovat maximálně 2 studenty z týmu. První tým dostane, každý z těch studentů v tom prvním týmu 15 000, v druhém týmu zase 2, 10 tisíc a v třetím týmu 5 tisíc. V minulém běhu se nám podařilo těsně před závěrkou získat nového sponzora, kdyby někteří z vašich rodičů byli generálními řediteli velkých firm. Řekněte ji, aby nám přispělo. A tak v minulém semestru se nám podařilo, že jsme fundovali celkem za 500 000, takže jsme fundovali celkem 7 firem. Ti první dostali těch 15 a ten zbytek dostal tak něco asi okolo 8 000 a je to tedy 7 firem, do kterých dáváme peníze, což si myslím, že je jaksi hezký číslo a doufám, že se z toho něco povede. Nemůžu vám teď slíbit, že zase seženeme peníze, je to prostě práce jako každá jiná, někdy se daří, někdy se nedaří. Když se to podaří, nebojte se, budeme na vás myslet a budeme se snažit. Teď definuju podmínky, které jsem schopen dodržet, proto je definuju tak, jak jsem je definoval. Potom, kdo bude v té, tady Churchy Swimby Investor, jo, tady ještě teda, že ta porota bude složena z lidí, které jsou z celého světa, mimo jiné ze Silicon Valley, to je jasné. A pak teda to složení poroty vyhlásíme v průběhu semestru podle toho, jak ty kolegové budou mít čas, aby přišli. Jo, tady jsou ty awards, to už jsem asi řekl, takže tady je to ještě jednou napsáno. A je to tady napsáno teda v tom smyslu, že my peníze i do těch firm, které teď vlastně financujeme, tak tam dáváme po částkách a ty částky jsou po měsíci a každá firma má svého mentora a vždycky na začátku si řeknou, co budou dělat a po měsíci se sejdou plus zástupce eClubu, což jsem já, a pak si řeknou, jestli ten tým splnil to, co si přece vzal, nebo jestli se o to pokusil, zkrátka dobře. Je to rozděleno po měsících, aby jsme to placení mohli zastavit v případě, že se ta skupina rozpadne, nebo že se rozjedou na Balaton, nebo něco podobného. Tak není to myšleno tak, že bychom vás chtěli nějak trápit. Já si myslím, že je prostě potřeba pracovat v nějakém relaxovaném módu a budeme vidět. Takže tohle to je, vidíte, 2012 Countrywide. Už se těším, až tady bude Europe.
budem pak muset mluvit pořád anglicky. Pak tady mám, prosím vás, kdybyste to někdo chtěl sejmout, tady je můj blog. Na tom mém blogu se dozvíte některé rady. Já tam píšu, jak dělat třeba mobilní projekt, nebo jak vést projekt na internetu a různé další postřehy, plus to, co se bude dít v tom e-klubu, nebo co jsme dělali v různých předmětech. Takže kdo budete mít chuť a čas, můžete se tam podívat. A hlavně, o co bych vás prosil, řekněte to dalším. Až půjdete zítra do kroužku, oni teď už ty kroužky nejsou, že jo? Ono teď už je to takový bordel, že tam do toho kroužku chodí jeden z prvního ročníku, druhý ze sedmýho, protože už si to o pět let prodloužil. A tak je to takový, tak jim řekněte, znáte je takhle ty, co tam s nima chodíte? Cože? Jak, no jo, já vím, že jo, jsou nějaký ty fešáci, že jo. Žádný fešáci. Taky jsem slyšel, že ohnivý muž už vyvřel. A jo, jsem stejně objevoval jen v pohádkách. Takže je to, řekněte kamarádům, vysvětlete jim, o co se jedná, vysvětlete jim, že je potřeba změnit, já vždycky říkám, že je potřeba sundat bačkory a nazout si tenisky, protože by to přijde, a to nejste vy, protože vy jste přišli, to jsou ti, co nepřišli, že spoustu studentů dneska vlastně jde takovou tou jednoduchou cestou, tak bude to pohoda a dám si ještě jedno pivko, ale prý už se nechodí ani do hospody. Tak zkuste to nějak rozpohybovat. No jo, chodte do hospody, já si myslím, že chodit do hospody je dobrý. Chodte, no, tak to je správný, to vám chválím. Chodte do hospody a povídejte si o všem možným a snažte se i ty vaše kolegy přimět k tomu, aby něco dělali, co je zajímá. Předpokládám, že teda se na tuhletu školu přihlásili aspoň s tím, že teda, nevím, jestli se přihlásili, že to je zajímavý, ale asi se sem nepřihlásili, protože se to dá snadno projít, to by šli na jiné typy škol. Těch je taky hodně. Jako přece jenom se tady musí pracovat v té matematice, že jo, ta matematika se zase tak úplně jednoduše udělat nedá. Dobře, tak tohle to je, tady najdete něco o tom, co teda bude v tom e-klubu, jak to bude dělat a tak dále, podívejte se tam. A co to máme dalšího? Jo, tady mám, jak to na tom blogu vypadá, ale to už je nějaký starý, to je 2011, oktober 20, kolik? 9, jestli to umím správně přečíst, tohle to je můj předmět a tím to končí. Takže já jsem řekl to, co jsem chtěl. Možná jsem řekl víc, než jsem chtěl. A teď mi řekněte, co jsem ještě neřekl, co byste chtěli vědět vy. Máte mi nějaké dotazy, nebo dotaz, nebo něco, co bych chtěl vědět? Dotazy do mikrofonu. No, tady jsem přišel. Já bych se chtěla zeptat, jak moc propracovaný musí být návrhy těch projektů? Jako ne, to nemusí být, ano, to je velmi dobrý dotaz. Nemusí to být propracováno, protože vlastně vy předkládáte nápad na to, abyste na něm začali pracovat. Takže vy musíte mít nějakou vizi. Vy musíte mít vizi v tom smyslu, že řeknete, chtěli bychom udělat produkt A, a víme, že produkt A pravděpodobně budou chtít tito lidé a v té práci, kterou začnete, byste měli ověřit, že to ty lidé skutečně chtějí. Pokud ne, tak ten projekt musíte trošku změnit a udělat ho tak, aby to ty lidé chtěli. Pak musíte vědět, kolik jsou za to ti lidé ochotni zaplatit. Jestli náhodou ten program, který jim nabízíte, budou chtít platit, pokud ho nebudou chtít platit, tak jaká to je jiná metoda, jakou na tom vyděláte. A ta jiná metoda může být, že dáte na stránky toho programu třeba reklamu a ta reklama, jak na to budou ti lidé koukat, tak vám nese peníze nebo na to kliknou, to je víc peněz. Čili vy musíte mít takovou rozvahu,
toho, co byste chtěli udělat. A samozřejmě, že čím víc máte hotovo, nebo čím víc máte promyšleno, což se z té prezentace obvykle pozná, tak tím lépe na to ta porota reaguje. Ale tady Vojta prezentoval projekt, který byl, na kterém nebylo hotovo nic, že jo? A jo, nějaký, byly spíš grafický prototypy, ale jako nebyl skoro žádný. No, takže dá se zvítězit, vidíte, s grafickými prototypy. Tak, dále. Tam se hlásí pan kolega nesměle. Ty projekty musí se jednat o jenom softwarový, nebo to může být třeba do hardwareu nebo do něčeho jiného? Je to otevřeno všemu. Každopádně hardware sem určitě patří. Tak jako je fakt, že kdybyste přišel s předpisem na pěstování řetmiček, tak nevím, jestli bychom se s tím tady nějak jaksi srovnali, ale kdybyste do nich třeba pouštěl elektrické šoky, tak možná, že bychom to vzali, ale jinak si myslím, že hardware určitě vyletujete. No, dobře, že jste se zeptal. Tam se dneska už moc naletuje, že jo? Nebo jak to děláte v Číně, jo? Já nedělám hardware a no, jak já jsem tak vzuzoval z toho, na co jste se ptal, co byste tak mohl. Jak jsou třeba automaty na pití, takže by něco podobného mohlo být třeba i v barech na drinky místo barmanu. Na drinky místo barmanu? No. No tak místo barmanu jo, ale místo barmanek by se mi to nelíbilo. Je sexy, to myslím, já bych se rád zeptal, jak jste mluvil o tom takovým křížení zájmu. My totiž máme už nějaký projekt rozmyšlený, nikdy není uveden, ale chtěli bychom využít možnosti crowdfundingu, dát to na weby, na internet, na Kickstarter. A právě aby se pak nestalo, že si musíme vybrat, že pak nebudete to fundovat. Abyste nás nevyloučili. Jo? Já vám řeknu na to jednoduché pravidlo. Jo? Je to, jako použijte selský rozum. Když to dáte na crowdfunding a vyberete $1,000,000, tak tady nemáte co dělat. Jo? Když to dáte na crowdfunding a budete tam mít 1500 korun, tak pojďte do soutěže. No tak. Právě protože už budeme dělat nějakou prezentaci, má tam být i webová stránka nebo něco takového, takže už bychom to spojili s tím, že bychom to chtěli vyvěsit. Jasně, tak samozřejmě. Když se pak nestalo, tak vás úplně vyškrtáváme z eClubu, kde vysíte. Dohodneme se, nebudeme tady dělat nějaký harakiri, jo, nebudu vás plátit ráposkou, jako vemte prostě rozum do hrsti a když budete mít dost peněz, tak to nechte jiným, když budete mít málo peněz, tak přijďte a zkuste štěstí. Já bych to, jako nedělal bych z toho vědu. Jo, a jak budeme, samozřejmě moje snaha je, aby bylo co nejvíc projektů. I když třeba ty projekty jsou nedomyšlené, nebo je v nich mnoho problémů, tak se na to může zapracovat a může se na ten projekt jít znova příští rok, nebo může se to prostě nějak otočit, nebo vymyslet něco jiného. Hlavní věc je prostě něco dělat, takže já vás nevylučuju. Tak dál. Já bych to možná, já nevím, jestli to nepadlo, že jsem tady nebyl, ale tak jako takový dva body, kterýma teda my jsme chtěli předtím taky, ale za prvý ty peníze od investorů, to není jako to, ten cíl, čeho byste měli dosáhnout, to je za trest spíš, jo. To za prvý a za druhý, zbavte se takového toho tajnostkaření, jo. Jo, tady spousta lidí tady už bylo, který měli fakt skvělý nápad, jenom ho nikomu nesmějí říct a potřebuje na to 100 milionů dolarů, jo? Tak na to zapomeňte rovnou, když tak. Tak, máme ještě tady máme dotaz. Takže v případě nějaké výhry, bude si ČVUT nárokovat podíl v případné společnosti? No, podívejte, já na to zase odpovím velmi jednoduše. Zatím jsme to nedělali, rádi bychom to dělali, ale zatím nevíme jak. Já to říkám na rovinu tak, jak to je. Všechno je transparentní, můžu vám říct všechny peníze, které jsme investovali a rádi bychom něco takového udělali. Ten důvod není v tom, že bychom snad kohokoliv chtěli ošidit, ale tady to, že tady jsme, že se tady topí a svítí a
to, že sem chodí lidi a povídají, tak to prostě reprezentuje ten příští týden. Konečně dojde na přání Vojty, budeme mít přednášku s jídlem. A to streamování a s pitím, to streamování, to něco stojí, prostě musíme platit to streamování a musíme platit ty místnosti, které budou v tom hubu, protože to tam je lepší a to jídlo se tam lepší, jak si donese, nebo někdo to tam musí donést, víte? Tam barmanky. Je to, barmanky tam budou, no. Je to tak, že když se dělá konference, což mě teď vždycky strašně rozčílí, tak udělají konferenci v luxusním hotelu, kde se musí platit tomu hoteliérovi za to, že jsou v těch místnostech. Pak tam dají jídlo a musí se platit cateringové společnosti za to, že tam to jídlo doveze a za to jídlo a tak dále. Pak se tam nějaké ozvučení a platí se firmě, která to ozvučuje, a pak tam přijdou ty, co přednášejí, a těm se neplatí nic, protože ty to prostě dělají jako, že je to baví. A nemyslím si, že by to bylo dobře. Takže já bych nechtěl jako kohokoliv nějak oholit, nebo to není můj zájem. Jo? To shareování, ten podíl, ten je v jednotkách procent, takže nejde tam o velké sumy, pokud teda nebudete mít firmu, která bude stát miliardu dolarů, že jo. No, tak to rád slyším. Máte rád drahá auta? No tak to je dobrý, protože investoři se na tohle to ptají, protože ti, kteří mají drahé koníčky, si na ně musí vydělat. Bylo by to pro nás prima, kdyby jsme zpětně z toho, já neříkám, že nás to tady jako zlomí, že tady děláme něco zadarmo, ale bylo by to prima, kdyby jsme mohli nějaké peníze z té činnosti, kterou máme, zase získat zpátky, protože, a to mi věřte, bychom ty peníze zase vložili do vašich následovníků. Není ta myšlenka taková, že bychom koho chtěli, jako neděláme tu žádné tunely, celé financování je prostě naprosto transparentní, tady není nic, co bychom nějak ukrývali, takže a teď já teda vám navíc, jako můžete být klidný, já nevím, jak to udělat, tam je řada legislativních problémů dneska, jako nemáte firmu tak a tak dále, jo. Čili jako, ale pracujeme na tom, jestli to stihneme do konce tohoto semestru, to teda nevím. No. Tak musíte na to koukat filantropicky, jo? Můžete si říct, že to je dobře, anebo si můžete říct, no to je škoda, protože bychom rádi financovali naše následovníky, když nám se to povedlo, tak rádi podpoříme ty, kteří budou po nás. Když děláme miliardu dolarů, tak máme miliardu dolarů k sponzorství. Tak, musím si to zapsat. Tak, ještě... Jako to jsem se přežovat s projektem, kde je třeba půdnu zbět, či nebo že už nějaké fázi vývoje a třeba půdnu zbět, protože to v podstatě, pokud to nebude tak, že už to bylo na nějaké jiné soutěži, kde to vyhrálo, tak nám to rozhodně nevadí. To je v pořádku, to, že to bude spuštěné, to je spíš výhoda. Jo, uvidíme, co to dělá. Není problém. Tak dobře, jo, ještě tady pan kolega. Dobrý večer. Já mám takovou otázku, co tady mám dělat. Já jsem totiž viděl teďka na internetu to vaše video z WebHubu, tuším, s tou vrtačkou. Jaký video? Z čeho? Někde ve WebHubu jste byl, nebo v Hubu, a v pozadí tam byla to nějaká vrtačka. A bavilo vás to? Jo, mi se to líbilo. No, tak super. Proto jsem zřišel, protože jste tam říkal, že hledáte nějaký lidi prostě z multioboru, abych se dneska nějak doma nudil, tak jsem tady přišel. A tak teda či do náhodou jsem projekt jak v IT a prostě jsem se tak stavil, jakože vůbec nevím, co tady mám dělat, že se jdu podívat, jak tady fungujete. Takže já nevím, můžu vám nějak pomoct, nebo no, mám i tomu, nevím. Prostě. Jako první věc je, že teda choďte, jo. Druhá věc je, že tady teda, teď jsou tady děvčata a hoši, tak prostě se jich běžte zeptat, co chtějí dělat a řekněte, já vám to budu řídit, já jsem projekták, já vím, jak se to má dělat. Já vezmu tady, já nevím, bootcamp nebo pilot tracker nebo něco a budu vám říkat, jak to máte dělat a
tady prostě tohleto, mám tenhle nápad, pojďte to se mnou udělat, nebo co máte za nápad, jo, tak to se mi nelíbí, tohleto se mi líbí a pomozte prostě, jaksi zpočátku filantropicky, ale pomozte tomu to rozjet, jo, tady prostě řada lidí, tady kluci půjdou do hospody, tak jim běžte koupit pivo, jako projekt, jak už máte hodně peněz a řekněte jim tak, co budete dělat a můžete, a spojte se s nima, já myslím, že jaksi dobré činnosti se meze nekladou, to je jedna věc. A druhá věc je, že máte prostě zkušenosti, které tady většina kolegů nemá. A asi zřejmě jste teda prošel nějakými projekty a víte, co tam nechodilo nebo co tam chodilo. A tady máte prostě lidi, kteří mají zájem něco udělat, což nemusí být ve všech těch firmách. Jako ty ITáci jsou všude stejný a většinou chtějí... Tam to není právě vůbec, jako, že tam chcou jako ten telefon, chcou počítač, jako, což se mi líbilo, když jste říkal, takže proto jsem přišel. No. Oni nemají nějaký scény, jako, že by chtěli něco dokázat. Jo, tak, mi nejvíc líbí ta motivace. No vidíte, tak zkrátka dobře, povídejte si tady se všema a já myslím, že přijďte příště, protože předpokládám, že do toho Janečka přijde širší klientela, jestli to tak můžu říct. A bude tam víc lidí a zkuste s těma lidma zapřít zhovor. Já vím, že se všema najednou mluvit nemůžete, ale v Americe tam jsou takový ty party, že se stojí a teď ty lidi chodí okolo a ahoj Joe, no to je fantastický, že seš tady, to mám teda štěstí, takovej geroj, jo? Takhle to tam jede. Oni všichni umějí pertele, jako všichni si tam plácají po ramenou, jo? Tak to zkuste. No, oni to jak je to, řeknete jim to. No, tam jsou každý večer v Silicon Valley, tomu říkám meetupy. A to je vlastně o tom, že se sejdou lidi jen tak jako na release a fiktivní přednáška tam je nějaká vždycky na téma. Ale hlavně jde o ten, přesně o ten networking, jo? To se sem taky pomalu dostává. A to je přesně o to, že najednou veškeré bariéry padnou a jako můžete se kohokoliv zeptat na co chcete, jo? Kolik vyděláváš, na čem děláš, kolik má vaše firma lidí a tak dále. Oblíbená značka piva. No a přesně, 9 lidí z 10 jako je plebs, jo? Jako úplně totální, to vám něco hned chtějí prodat, nebo se vám něco snaží vnutit. A pak třeba ten jeden, jo, to zjistíte, že prostě dělá něco podobného nebo něco komplementárního a pak s ním si dáváte svoji večer třeba. Já jsem jako pozor, jo, v té Americe prostě hned vytáhne kartičku a tady prodám nádherný piano, úžasný křídlo a strašně levný, za $10, pošleme poštou. Tak dáte mu $10 a za týden přijde taková krabička od cínek a v tom je křídlo. Tak. To zní moc zajímavé. Ne, tak jako řekl bys, mohli bychom říct, že to jsou spíš Čechy tohle, ale to jsou jako nasáklo z Ameriky, já myslím, že to je na celém světě stejný. Takže mistrovské křídlo. Tak, ještě už asi nikdo, nebo je, tady kluci už jsou nečeho nedočkaví do té hospody, že jo? Jdete na 10 nebo na 12? To je správný, to je správný, ano. Tak já vám děkuju a máte jeden jediný úkol. Ten úkol zní, všem to řekněte, ať přijdou, ať je vás tady co nejvíc. A všem řekněte, ať si sundají ty bačkoly a nandají si ty tenisky a jedem, něco uděláme. Tak jo, tak se mějte dobře.